Seničku. Mám pro tebe dar. Je to sada vzácných břitev pod neboštíku Košvancovi. Dar hraběte Oesterházyho. Slonovina, jantar, želvovina, rodinné stříbro. Dědí se z pokolení na pokolení už 150 let nejmíň. No, a teď je to tvoje. Ale maminko, já mám strojek. A kde si myslíš, že najdeš v džungli zástrčku s elektrickým proudem? Jen ber, uvidíš, jak se ti bude hodit. Královská čepe. Ocel, maminko. Děti, jdu pro kachničku. Já bych hned...